zatím inženýr. Já jsem Penis. Penis? Ne, Denis. Jo, Denis. A jak se jmeneš ty? Vagina. Vagina. No. Gabina, jsi Gabina. Ne, vagina. Ale můžeš mi říkat vagi a tykat mě. Neposadíme se. Je tady horko, co? No. Nevadí, když se slíknu. Ne, v pohodě. Jo. Buď tady jako doma. Díky. Nechceš kafe nebo čaj? Ne, díky, já nekouřím. Tyjo, výzkumy prokázaly, že když někdo mluví, tak ten druhej ho vůbec neposlouchá. No to mě taky dokáže naštvat, když si chci něco koupit, co je ve slevě, a místo toho za to musím dát plnou cenu. No, jasně. Tady ty behaviorální stereotypy jsou strašně zajímavý. To jo, jako například dneska ráno. Chtěl jsem si koupit čaj za 25. A taky ti pořád někdo skáče do řeči. A bla bla bla. Bla bla. Přistoupí lízenky, prosím. Do hajzlu. Já jsem si zapomněl koupit lístek. Tohle ale není můj telefon. In unserem Garten ist ein Nilpferd. Co se nám tím jenom snažíš říct, Filuto?